Tak jo, čau lidi, dneska si zahrajem Aviassembly, prostě nějakou. Jo, asi Aviassembly se to jmenuje, já nevím. Tak nějak a dáme play. Já už to teda nějakou chvíli hrál, asi dáme sandbox. Dáme forest. Asi jdeme, startujeme. Já jsem jako tak nějak to, ale tady můžeme stavět letadla. Jo, chápu. Tak já nevím, začneme třeba... Co já vím, co bychom mohli začít? Třeba tady tím kokpitem. Tak, mini letadýlko takový. Tak sem dáme kostku a takhle, jo. Teď to dáme takhle to, jo. Já si to trošičku stlumím, jestli mě slyšíte hůř. Co je tady to? Jo, to je nějaký divný tailwing ocasový, nebo říkám to správně. Já jedám jako dozadu jako nějakou stíhačku nebo nějaký hydroplán. Počkej, který jsem vzal? Delta, ne? Jo. Ne? Počkej. Je to? No, že jo. Tak počkej. To já vím, tady někde jde... Ne? Jo, vím, tady to. Tak. Jo, to jsem trefil. Teď tam dáme kolečka. Tak. To je moc... No to je jedno, kašlu na to. No, takhle bych to nechal, jde to ještě... Jo, motor! Málem bych zapomněl. No, motor, no. Sorry, já jsem nemocnej. Ale není to trošičku... Jo, není to špatný. Teď třeba něco takového a to bych dal do spodu. Tak. Teď ještě druhý. Tak. Ještě bych dal třeba tady to. Nějakého vobra, chápeš? Že to bude fakt nadupaný. Tak já jsem se svým výtvorem více než spokojený. Můžem na to. A já už nevím, jak se to ovládá, počkej. Je mezerníkem. Stejně se totálně rozmrdám. No to říkám. Okay. No, tak teď bych udělal nějaký jako něco velkýho. Tady to je největší, nebo tady to je větší? Tady to... Jo, tady to je větší, vypadí. Oho. Tomuhle se říká aeroplán. Už to zase přijdeme jako takový nejhezčí bělený.
Když tak, pokud budou komentáře, já fakt nevím, jak to nastavit. Jo, ale jděte na nějaký video s komentářema a řekněte mi, jak to mám dělat, protože já to fakt nevím. Tak mi prostě řekněte, jak zapnout komentáře, abyste tam mohli taky komentovat, abych znal váš názor. Prostě tam nějaký hodím a hotové. Kašlu na to. Yeah! Bych chtěla doladit, jako manévruje se s tím. Jako jo. Jož. Plác. Když to tak řekneme. Tak tam hodíme tohle, obří totálně, ať. Ještě nějaký naturek. Ale nahoru. No tak. Takhle ty. Tak. To je mi ale fešák. Halo? Aha. Kolečka zřejmě? Aha. Počkej, počkej. My zvlítnem. Tak nabouráme do stromu. Úplně geniální. My zvlítnem. Motory. Tak padáme dolů. Ne. Tak takový úplně reálný scénář. Vypnou se motory. Je tu voda, co uděláš? Spadneš správně do té vody. Přesně tak. Si to vemte. Co je? No tak prostě tak. No za mě to je pěkný letadlo. Ale tady bych to ukončil, tady tím krásným pohledem na můj výtvor, jo, nádherný. Tím bych to ukončil, tak jestli tu bude koment, což já fakt nevím, protože v nastavení je to nějaký divný a nevím, jak to přenastavit, tak zkuste vyhledat video, nebo prostě mi nějak říct, jak to jde, já si to zkusím zjistit a prostě tak. No, takže dejte sem like, odběr, jo, dokoukej, no, hlavně, že, no, to je jedno, dejte sem like, odběr a pro další díl z Avassembly, já vím, já to čtu blbě, tak dáme 5 lajků, to by šlo, ne, to by šlo, za 5 lajků, další díl, pokračování z Avassembly. Tak jo, tak